čem nám na mysli stane otázka, jak dlouho to manželství vydrží. Neradi s tím chodíme na veřejnost, ještě k tomu při svatební obřadu. No ale tak si vedeme skvěle, že jo? Minulý týden 12 objednávek peče číslo 7 a tenhle týden až do dneška 6 objednávek peče číslo 8. A galerie, ta si objednala 5 sérií celý peče. Podívej, co se mě dělá. Silnýho, sebejícího, mužnýho, ochránce, kterýho bych mohla chránit a kterýho bych se mohla starat. Já si myslím, že kdyby se těm lidem prostě a jednoduše domluvil a kdyby se jim řekl, o co jde, takže by vás nechal na pokoji a šli pryč. Je to fotograf. Umělec, teď si říkal, že mu 25, ale já vím, že je daleko starší. Proč se lidé ponižují a jdou do svazku manželského? Je to ze sociální nutnosti, ze společenského nějakého nutkání, z nudy? Všechny tyto důvody neodsuzují. Žádný z nich a všechny jsou pozitivní a správné. Zrovna loňský rok jsem odával jednoho muzikanta, ten se ženil z toho důvodu a jim se stal oranová. No, neznepokojujte se, ten důvod je správný a pozitivní. To manželství nevydrželo, ano. Ale on se aspoň pokusil to řešit tak, jak to chce řešit naše společnost. Je rozvedený a oranuje dál. A jeho duše má klid. Měsíc jsem odával pod vlivem halucinogenních látek. Pepsi a Alfrede, tímto vás považuji za muže a ženu. Jako jsem napitý a teď se nezvládám, můžete se spolehnout, že budete oddáni. Co chceš od života? Jenom abys přežil? Abych fotografoval. Co? Hovna? Ale to je málo, to je strašlivě málo. Já nechci manželství kvůli přežití. Manželství kvůli štěstí. Já jsem žena. Nebo je aspoň nejvyšší čas, aby se ze mě žena stala, Krista Pána. Tohle je můj svatební den. Já jsem silnýho, sebejícího, mužnýho. Ochránce, kterýho bych mohla chránit a kterýho bych se mohla starat. Alfred, ty jsi první mužský, se kterým jsem kdy spala, neměla přitom pocit, že otěhotním mnohem dřív on než já. To je tak hezké vidět celou rodinu pohromadě u oběda. A pamatujete, jak tenkrát, na tak dlouho vypřijeli tu elektřinu? No lidi v podzemce museli zůstat stát více jak 4 hodiny, z toho já mám před obličem, protože se jim nepovedlo dát ruce dolů. Pamatujete, jak maminku před barákem drsnul ten autobus a jak byla týdne v nemocnici, jak jej tady byl klid? Alfred, dovedu si představit, co vám věci asi o mě napovídala, ale... Mami! Odešla a je květlo. Já
To je peklo tam venku. Je, taťko, ty kulháš. Kolikrát jsem ti říkal, abys mi neříkal taťko. Počkej, jak ti mám teda říkat? Nemůžeš říkat taťko, nemůžeš říkat těrole, ale můžeš ti říkat třeba miláčku. Říkej mi, pane Jukviste. Tak prosím tě, taťko, ty jsi jenom nasraný, to je všechno. Víš, co ti zpraví návrhu? Sklenka whisky. Já nechci, abys mi nalýval. No už, dobro, to máš smůlu. Nechci říkat. Ale já říkám, že chci. Když říkám, že nechci, tak nechci, ne? Já říkám, že chci, tak chci. To je video, jo? To je hustrý.